Ano. To bude drahé video, to bude drahé video. Ale máme malou kartu, to asi Franku nenatočí. Pojď. Že? To na vás pojďte, máme malou paměťovku, jak tam taky. Nech tam tu meteru, ať vidí. Kocháme. Franto, pojď, máme malou paměťovku. Malou paměťovku máme, ať je tam taky na tom videu. Ich muss fertig. Tut mir leid. Christi!